Tak se dívejte, protože některé věci při té pěší pokusce potom tady neuvidíme. Například, nevím, jestli teď pojedeme kolem těch hradeb zvenku, a možná, že jo, tak toho se všímejte, protože to stojí za to, protože ty hradby jsou opravdu mohutné. Když si uvědomíme, že Vizovice mají 4,5 tisíce lidí, oni mají 7,5 tisíce asi, vidíte, ty hradby už máme před sebou. Ale ty hradby a takové ty staré památeční stavby, tady jsou ty hradby velmi. Teď jenom pro orientaci, teď jenom projedeme tím městem, ale pro orientaci vám jenom řeknu několik bodů potom, nevím, kde pak zastavíme s autobusem, tak abyste už ty body znali. Takže tady se blížíme vlastně do centra města. Tímhle autobusem jsme sem dojeli, pan Skriba jako řidič. Nacházíme se u Žlutého kostelíka. Ale jste šikovní, no. Jeli jste jak Rusy, ale my bychom to taky zvládli, ale pořád jsme šikovní. Tožak a nezvládli jste, a co chcete jako tím? Ty, ale to byl krásný strk teda dolů, co? Je, jsme na Slovensku, já to říkám, naši bratři dělají značení takovým stylem, jo, že vždycky po spadnici. Jako, ale celkem to šlo, tady dole to bylo blbě. Tady to bylo tak označený, jako nehledali jsme značky. My jsme vám tam udělali šipku. Viděl jsem. Viděl a slyšel, my jsme se bavili s turistama, kteří šli proti nám. A oni nám říkali, jako, že tady šla skupina prostě. Jo, tak. Dobrý den. Jo, tak děvčata. A ona se nemůže otočit dozadu. Víš, ty děvčata, ne, na druhou stranu, Libo, právě. No tak my jsme se tu pomíchali teď úplně, že jo? Nevadí. I saw you in heaven.
I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Co to na nás čeká? Haló, pane, už toho máte dost. Už toho máte dost, pane. No což, dám sebe poslední štamperlik. Spaces between us.
was so much.